Zdar tady steroida, nebylo slyšet. Máme tady pondělí a to znamená pondělí, že vyšel nový Respekt, takže zase na to můžu něco točit a tentokrát budu silně polemizovat, protože jeden článek od pana šéfredy, redaktora Taberiho mě trošku jakoby rozladil, takže s ním chci tak zapolemizovat, takže to si dneska proberem. Tak jo, tak jdem na to. To už je po 8 a stejně taková tma. No nic, tak jdem na to. Než se dostanu přímo k tomu tématu, tak hlavně chci přivítat zase všechny nový diváky, kteří zase nějak tak přibyli. Jsem za to moc rád, a že to začíná teďka nějak, tak nějak růst, i na těch starších videích přibývá, už jsem překročil těch 500 odběratelů, což je takový zajímavý milníček, ale jde hlavně o tu samozřejmě sledovanost, aby každý to moje video bylo prostě pro vás zajímavý. Takže určitě mi dejte vědět, pokud je zajímavý, pokud není. A tak. Tak jo, mám to dneska trošku, asi to bude další zase, a protože ten Respekt tam má víc věcí, které chci probrat, je to, protože je týden před volbama, tak je to hodně o těch prezidentských volbách, takže určitě, pokud si chcete přečíst nějakou kvalitní žurnalistiku, tak si Respekt pořiďte, tenhle ten aktuální. A byly tam takový jako tři články, který zmíním. První asi nejzásadnější je to, Taberiho komentář o tom, jak bychom měli volit Drahoše. Strategicky. A pak tam mají zajímavou takovou reportáž o tom, jak se ty kandidáti, ty takový, co nejsou, jo, i Drahoš, ale ty, co mají jako šanci, jak se chytají na ten poslední týden, tak to tak jako udělám takovou zčotku toho s nějakým komentářem. A pak třetí věc je, že se tam ptali různých osobností, koho budou volit. Tak to je docela zajímavý. Něco tam z toho vypíchnu a tak, no. Zelená, jedem. Tak jo, začneme tím Taberem. Protože ten nejdřív píše o tom, jak jako Zeman, že už jako by jsme ho ne, proč by neměl být volený, že prostě zradil naši vlast a tak. Což jakoby, kdo čte Respekt, tak to stejně už ví, takže to bylo jakoby povinný úvod, ale docela dlouhej. Ale pak tam právě řeší jakoby tu strategickou volbu. A to tak nenápadně jakoby rozvede, že nejdřív říká, no, hodně lidí teďka probíhají diskuze, že by lidi neměli volit strategicky, ale že by měli volit srdcem. Ale to není úplně dobrý nápad. A nejenom tam vysype 4 takový dost argumenty zásadní. Proč to není dobrý nápad? A jakoby přiznám se, že když jsem si to přečet, tak jsem musel hodně jakoby zrevidovat ten svůj postoj, abych jako se necítil tak nalomenej, jako jsem byl hned po tom prvním přečtení. Takže ty argumenty, které tam Taber teda prezentuje, jakoby proč ta taktická volba je prostě lepší a proč volba srdcem je jako velmi riziková. První argument, ten jakoby je takový, jako ten se dá smáznout jednoduše, jo. Protože tam říká, že jakoby není jistota, že Zeman nebude zvolený v prvním kole. Jo. Takže proto je asi potřeba volit taktické. Já jsem to nepochopil ten argument pořádně, protože on říká, že není jistota, že Zeman nebude zvolený v prvním kole. Takže pokud někdo chce volit srdcem, a pak řekne, že ty lidi, co chtějí volit srdcem, takže vlastně nepůjdou v prvním kole volit, že půjdou až v druhém kole, že v prvním kole nemají kandidáta. Tak to jsem vůbec nepochopil, jak to myslí, jakoby to je spíš ta taktická volba tohleto, než jako volba srdcem, že? No to je jedno. Takže on předpokládá, že lidi nepůjdou volit v prvním kole a tím vítězí Zeman, ale to je jako to, že Zeman nevyhraje v prvním kole, je prostě úplně ložený, protože ty další kandidáti, kteří jsou kolem něj, tak prostě každý ten svůj podíl dostane, i kdyby dostali každý, já nevím, ty 4 hlavní by dostali kolem 10%, když to zprůměruju dobře, Drahoš může mít 20, nebo Fischer může mít 20, jo, ale když ty 4 budou mít prostě, no, tak by měli 40% a Zeman by měl 60 vlastně, no, no dobře, no. Jo, ale to prostě Zeman i vzhledem těm průzkumům, to fakt jako, nevím, jako z hlediska té diskuze volit srdcem nebo takticky, tak to asi nehraje vůbec roli, jo. A i tak si myslím, že v prvním kole prostě nemá šanci. Druhý argument, ten už je dost zásadnější. Protože prostě podle něj hraje roli hodně to, s jakým ziskem hlasů se dostane ten oponent Zemana do toho druhého kola. Že když by tam byl obrovský rozdíl, že Zeman bude mít 40% a ten druhý bude mít třeba 12%, takže prostě ty lidi to hodí nakonec tomu Zemanovi, že mají tendenci to hodit tomu silnějšímu. No. Takže proto je potřeba tam poslat toho kandidáta, toho druhého, toho Drahoše teda,
to říkají ostatní, on to řekne až na konci, naznačí tabery, tak je tam potřeba poslat co největší silou, aby to bylo prostě co nejjasnější, že ho mají lidi volit, no. A tohle je přesně argumenty těch dražovců a tak, proč nevolit někoho jiného, že se jim líbí prostě Fischer a tenhle ten, ale že to radši hodí tomu Drahošovi právě z tohohle důvodu, jo, aby tam byl silný v tom druhém kole. Jako tenhle argument je docela validní podle mě, protože přesně jakoby popisuje takový ten, ty primární reflexy prostě voličstva, že prostě dám to tomu, kdo má víc hlasů, jako to je stejně divný. To je zase taky jak taková taktická volba, taková jako základní, jo. Takže jakoby s tím asi polemizovat nemůžu, jo, protože prostě takhle se lidi hold chovají, jo. Ale co k tomu chci přidat je to, že prostě ten hejt a odpor vůči Zemanovi je prostě tak silný a tak jakoby všeobecný, že prostě si myslím, že by to přebylo tenhle ten rozdíl, jo. A já si myslím, že ten druhej, co se tam dostane, tak prostě nasadí takovou kampaň a dostane takový přísun na ten svůj transparentní účet peněz, si myslím, že bude podpořený, že prostě ukáže, přebije ten nedostatek hlasů i tou silou prostě té kampaně a tou podporou prostě skrz celou společnost, jo, snad. K tomu se totiž váže třetí argument, že není vůbec tak jistý, jak se teď všichni tváří, že by v druhém kole podpořili Zemanova oponenta. Takže to není vůbec jistý, jo, že prostě kdo ví, jak to může být, jo, když si vzpomeneme na minulou volbu, kde Fischer, ten druhý Fischer, ten statistik, ten gumák, s Francem vlastně tak nějak podpořili Zemana, že jo, vlastně nepodpořili Schwarzenberga. Jenže tehdy jsme ještě neviděli, co je Zeman za kvítko, že jo, tyjo. Tak, jo, takže jakoby tohle je zase relativně validní argument, že jako jo, můžou takhle se otočit tyhle kandidáti a můžou cítit nějakou zášť z té kampaně, ale nemám pocit, že by ta zášť teď někde vznikala. Jo, to je jenom možná mezi voličema, ty se tak furt hádají mezi sebou, ale ty kandidáti jsou docela v pohodě. Možná Horáček je takový trošku solista a trošku jakoby tepe do těch ostatních. Takže si nemyslím, že by tam byla taková zášť, aby pak nepodpořili toho druhého. No. A navíc všichni ty kandidáti se fakt takhle vyjádřili už dopředu, snad kromě Hanigda, myslím, ten by řekl, že by volil Zemana. Myslím, že to bylo ono, jo. Tak prostě z tohohle bych se fakt nebál, jo. Ale asi to roli může hrát taky, no. No a čtvrtý argument je, že je potřeba, aby ten kandidát, co tam postupil do toho druhého kola proti Zemanovi, tak aby byl široce přijatelný. Jo, aby prostě neměl nějaký hejtry, který by prostě mu ten hlas jakoby na trus nehodili. A tím by zase získal ten Zeman, který má furt to svoje jádro. Politický. Takže tak nějak naznačují, že tenhle ten vlastně přijatelný je ten Drahoš třeba, že? Nebo že by to měl být přijatelný, prostě kandidát. No jo, ale jakoby z těch, co tam jdou, tak jsou ty přijatelný víceméně jako jsou všichni, to je právě otázka. Ten Drahoš, hele, to je taky vtipný, jo. Ten Drahoš je prostě přijatelný spray hodně koncentrování. Ale prostě hodně lidí, jako já si mezi ně počítám, tak prostě ho nemůžou vystát, jo. Jakoby, jak je fakt takový gumovej, prostě mě přijde arrogantní, jo, z různých jako scének takových prostě namyšlenej. Jo, a prostě všechno má takový načtený, kopíruje ty výroky v ostatních, jo, taková jako ta prázdná nádoba, no. Jako lepší všechno asi než Zeman, ale fakt jako s těžkým srdcem bych mu to házel, jo. Takže si myslím, že ten taky není úplně přijatelný, no. A pak další, tak Horáček. Ten se mě zdá taky přijatelný, jo, jako taky ho pár lidí asi, nebo ho mají, lidi nemají rádi, že je patetický a že má tu minulost sáskaře, ale podle mě by to zase ten boj proti Zemanovi tohle všechno překryl, no. Topolánek, Fischer, tak řeknu toho Fischera, ten si myslím, že je taky přijatelný, takový to, že jsou lidi, kteří prostě nesnášejí Havla a jeho odkaz, tak podle mě to je prostě nějaká, jako spíš menší skupina, nějaká prostě žumpa, jo. Takže jakoby, že by kvůli tomu nehodili to Fischerovi, který naopak, pak, že zase je takový jako katolík, no, a pak, že teda se proti těm gejům nějak jako vystoupil, ale ty ho už teďka jakoby přijali tu jeho mluvu a tak. Já nevím, ten mě nějaký přijde prostě přijatelný, jako, že by to nebylo tak silný. Jediný, kdo tam takhle jakoby trošku zavazí, je ten Topolánek, že u něj nechuť vůči Topolánkovi, ta se projevila asi nejvíc, jo, že by lidi to fakt druhým kole nehodili tomu Topolánku a nešli volit. To je jakoby asi největší riziko. Já bych mu to zrovna hodil, říkal jsem to v minulém videu. Já si myslím, že by tam pak muselo zafungovat hodně to, aby, když by se tam dostal Topolánek, že by musel vložit tu kampaň nějak postavit, nějak prostě se v určitý minulosti nějak vymezit, nebo já nevím. Ale u něj to riziko je. Ale přijde mi, že těch přijatelných kandidátů je dost, že není žádnej tak prostě kontroverzní, aby tohle tolik vadilo.
Takže já bych to shrnul. Máme tu 4 argumenty, proč volit takticky. První, aby že by hrozí, že Zeman může vyhrát první kole, tak je potřeba rovnou, to je blbost, ten argument nechápu vůbec, no to je jedno. Takže ten škrtáme. Druhej, že je strašně důležitý, s jakým ziskem do toho druhého kola se dostane ten protikandidát. To je to, jeden, to je ten z těch 4 argumentů, který uznávám nejvíc, že jakoby asi na tom něco může být. Ale stejně věřím, že ten odpor určitě tomu Zemanovi je silnější než tohleto. Třetí argument, že nejsme si jistý, jak ty ostatní kandidáti podpořej toho svýho, jakoby, co je porazil v druhém kole, toho je protivníka. Tomu bych taky zase nevěřil tolik, protože prostě se všichni vůči tomu Zemanovi mezijou furt. Jo, a buď to bude vlažně jít. A ještě tam teda píš, říká tohle argumentu, že taky není jistý, jak se ty příznivci toho tohodle zachovají těm ostatním. A já si myslím, že zase ten boj mezi těma kandidátama a jejich voličema není zas tak drsnej, aby jakoby kvůli tomu nechali vyhrát Zemana. A pak čtvrtý argument je ta široká přijatelnost, aby byl co nejširší, a to si myslím, že tam těch kandidátů je víc, jediný riziko je ten Topolánek. A i tomu věřím, že by to prostě zvládli. Že by to prostě, že se by to tomu Zemanovi nedali. No a na konci Tabry píše, že prostě tenhle kandidát takovýhleho charakteru je ten Drahoš. Takže prostě Tabry a respektují Drahoše. A nejenom oni, no. Je mě to fakt jako líto, no. No, to je jedno. Tak jdem dál, zmíním ty ještě další věci, to mělo být kratší. Tohle byla ta názorovka na začátek. Pak tam je další článek, teda dobrý, kde popisují o to, jak ty kandidáti, jak se chystají na ten poslední týden, to, co nás teďka čeká. Tak samozřejmě to si přečtěte nejlíp, jo, já vám to tady nebudu všechno říkat, abych jako nevykrádal. Ale je to takový, jako, co mě zaujalo, tak třeba k tomu řeknu nějaký komentář. Prvního zmínil Horáčka, to je dobrý, že to vzali od těch, jak se přihlásili, jo, za sebou. Takže dobrý, že tam dali Horáčka, aspoň někdy je vepředu, který prostě se potřebuje dohnat jakoby ten takový propad, jo, protože on samozřejmě ved, že byl první, pak nastoupil Drahoš, začal se vyrovnávat a teďka už je prostě Horáček níž, že, pod Drahošem. A dlouhodobě, a neroste mu to. Takže se snaží to prostě nějak prosadit a on teďka jede taktiku. My jsme si všimli, že prostě se snaží ukázat jako někdo, kdo se nebojí prosadit svůj názor, jo? Že prostě hned jde do popředí, že hned o toho Ondráčka kritizoval, vyžádal, že chce zprávu OLAF, když ho nepozvali tehdy, když ho nepozvali někdy na tom Václaváku, na nějakou tu diskuzi, tak se taky hnedka ozval, jo, a že prostě o to bojuje. Takže se staví do této pozice, aby byl slyšet a tak. Jestli mu to zafunguje, to se uvidí, jo. Potom někde v tom článku dál zmiňovali, jakoby, kdo může překvapit nejvíc, jakoby ten element překvapení, něco jak jmenuje Schwarzenberg, tak to přisoudili právě tomu Horáčkovi. Jo, že ten prostě je takový, jako, že je takový čitelný, že by to mohlo jako překvapit nějak na svoji stranu, ale je to otázka. Taky se nebájí tím Ovčáčkem třeba, tak. Jako jediný. Pak zmiňujem Drahoše, který prostě oni zjistili, že je lepší ten jeho tým, prostě radši moc se neprojevovat, jo, protože on, jeho taktika je nikoho nenaštvat, aby nebyl kontroverzní, že jo, aby jeho, jakoby, slogan je ta slušnost, takže jediný, co dělají, že jakoby vypouštějí do světa nějaký videa a na YouTube se furt spou reklamy s Drahošem a on se radši jako nevyjadřuje, aby nikoho nenaštval, ale tak co tohle je za agendu? Zvolíme prezidenta, který jako nikoho nenaštve, tyjo, to jsme fakt tak jako, máme tak nízký jako sebevědomí, takhle málo ambiciozní jsme. To nám se nabízí rovnou 2 kandidáti s obrovskou zkušeností, který by tam mohli být, ten Fischer a Topolánek. Jo, máme prostě ideálního takového sluníčkového kandidáta Fischera. Ten Horáček je prostě, má takový ten element toho Kisky. Jo, všichni jsou podle mě, všichni tyhle 4, jsou podle mě lepší než ten Drahoš prostě. A jako zvolit Drahoši jen kvůli taktice a kvůli tomu, že prostě nikoho nenaštve, ty vole, to jsme fakt takový jako připosraný. Ach, no to je jedno, jdem dál. Topolánek, ten se staví, ten se bude stavit jako alternativa vůči Zemanovi, chce sebrat Zemanovi voliče. To znamená, proto má to silný prezident, ani vítač, ani kýváč, jo, byl hodně proti muslimské a tak. A jakoby má ty jasný názory, lidovost a tohleto, takže jakoby proto, že i silný prezident, protože ty Zemanovi voliči chtějí takovýhle silnýho, takovouhle vůdcovskou osobnost. Takže do této role se staví ten Topolánek a jakoby on má i tu historii na tohle má, no. Ale teď je otázka, jestli mu to ty lidi hodí, no. Jestli je fakt tak jako neštve
a nechtí mu to dát, protože za tu jeho minulost, ale tak, no, to nebudu posuzovat. Takže bude jakoby furt asi tuto agendu tlačit, no, taky nějaký videa, tak. U Standy už byl, takže kdo ví. A poslední tam byl teda Fischer. A ten tlačí teď poslední týden, že zjistil ten zase ten jeho tým, že nejsilnější je v těch debatách, že ve všech debatách, co byl, to vždycky byl zvolený jako nejlepší, nebo ve všech, asi jo, ve všech. No, takže se na to chtějí soustředit, že ještě bude nějaká super debata a tak, no. Tak já nevím, jestli se lidi potom rozhodou, snad jo, některý. Pak sázejí na velkou skupinu aktivních podporovatelů, jo, že nevím, jak to mají ostatní ty kandidáti, ale ten Fischer, jak jsem toho součástí, tak fakt ty podporovatelé jsou někdy až trochu fanatický, což vadí zase jiným, drahošovcům a tak. Takže prostě teďka jede taková kampaň jako tyrkysová revoluce, tomu se říká, že prostě jsou různý pochody v té tyrkysové barvě Fischerově a tak. A zároveň je dobrý, že přibývají furt další podporovatelé z řad různých osobností, jo, který jakoby říkají, že volají Paula Fischera naposled. Zmiňoval jsem toho Schwarzenberga. Teďka taky Mádl se vyjádřil, jo, což zase taky má někde už na Facebooku asi 30 tisíc jako zlídnutí, mrtě sdílení a tak, že Mádl podporuje. A teďka podle nějakého výzkumu STEM dokonce, teď byly zase nějaký čerstvý výzkumy, kde teda Fischer nic moc, ale že podle STEM výzkumu Fischer vyhrál u lidí do 30 let, že? Což je dobrý, ale víme, jak volají mladí voliči, že jo? Ty skoro ani nevolají, no. Ale jako kdyby kvůli tomu zaši volit. Ale to zmíním ještě v třetí části, jo, jednou zajímavou věc. Takže tak, takhle se ty čtyři na to chystají a uvidíme, jak to ten týden udělají. Tuhle část shrnu jako uvahou, jakoby jak moc tohle, ten poslední týden, jakou má jako vliv, jaký má vliv. A on má asi velký, protože je spousta lidí, kteří ještě furt nejsou rozhodlí a čekají na něco. Já bych řekl, že vevnitř v sobě už rozhodlí jsou, jo, a chtějí jenom si to potvrdit nějak. Ale prej je spousta nerozhodnutých nebo na to kašlou a neřešejí to, no. Jo, i ten Standa je nerozhodnutý, Mrzout taky. Takže, když zmíním ty nějaký youtubery, který jsem teď sledoval. Jo, ale je spousta dalších samozřejmě lidí, ne, volej jenom youtubery. Takže ten poslední týden asi je důležitý, tak uvidíme, co teda předvědou, no. Tak, to by bylo k té druhé části a ještě kolik je času. Jo, to jde. Takže ještě tu třetí věc zmíním. Pořád jsme v Respektu a měli tam teda anketu. Oni mají vždycky tu anketu, já ty ankety nečtu, protože mě moc nezajímají názory jakoby random nějakých osobností, jo. Nebo random, no. Záleží asi na tématu, ale typicky to nečtu. Ale ty tam měli anketu, koho budete volit v prezidentské volbě. Tak tam jich bylo asi 10 a některý známější a některý méně známý. A co mě překvapilo, když to vemu obecně, že tam dost lidí, jako dobře, bylo jich, nevím, 12 a 2 nebo 3 z nich řekli Hilšera, že budou volit. Což je zajímavý, protože ten obecně nemá zas tak obří podporu, ale tady konkrétní nějaké osobnosti mu to hodí, tak to je asi pražská kavárna. Bez no offense samozřejmě, jo, to já jsem taky jako kavární. Pak samozřejmě nejvíc tam budou volit Drahoše a že taktická volba. Pak tam jsou nějaký, co budou volit Topolánka, třeba ten Šporcl, houslista, jsem si říkal, že by mohl volit Fischera, když ten taky hraje na housle. Ale ne, že to hodí Topolánkovi, že ho znám dlouho. Pak jich tam bylo dost, který právě nevěděj, i tyhle ty, že se ještě budou rozmýšlet. A i tam byl Horáček padl, toho jsem si tady napsal úplně na kraj papírku, jo, že jsem si, až když jsem si to pročítal znovu, tak jsem si všiml, hele, on tady někdo volí Horáčka, takže tam byli jako Horáčkovice. Takže takový je to rozložení v nějaký anketě Respektu, jo, to vůbec není relevantní, nebo jako částečně relevantní. Ale jsou tam zajímavý ty osoby, který jako něco řekli a to musím vypíchnout. Hned první byl Pehe, známý to politolog. A ten řekl, že prostě nebude volit kandidáta svého srdce, což je Fischer, ale že bude volit takticky Drahoše. Říkal, ty vole, jo, podle toho, protože prostě ty průzkumy a tak. Tak to mě hned naštvalo, ale tak se zase říkám, že ty vole, když teda politolog, Pehe, tak on prostě ví, že ty lidi, ty ovečky naše, že se rozhodují podle těch průzkumů, který prostě už nefungují roky a stejně se lidi podle nich rozhodují. Tak on to taky podle toho udělá, aby podpořil toho silného kandidáta. Takže jakoby podpořil tu tezi toho Taberio z první části, možná proto ho dali na první místo v té anketě. Takže tam bude toho Drahoše. A pak byl dobrý Pithart. Ten mě potěšil. Jo, to je velmi vážená osobnost. Že se rozhoduje mezi Drahošem a Fischerem. Tak potěšil. Že mu, že by tam rád viděl klidně oba.
jo, že i, a ocenil na tom Vroušovi dobře, to musím respektovat, jako já furt na ní tak nějak nadávám, ale že prostě dobře vedl tu akademii věd a že prostě v té době těch pravicových vlád prostě byly seškrtávaný videa na vědu a on si uhájil ty své pozice a tak. No, to je takový narrativ, který tam běží, já nevím, co v té kampani nezdůrazňovali, Pithard to zmínil, jo, a zrovna to mě přijde dobrý. Jo, takže Drahoše taky respektuje a stejně ta Fischera. Ale že si ještě počká, jak se budou vyvíjet ty poslední preference. No, ne, nerozhoduj se podle toho, Peťo. A ještě by ho potěšilo, kdyby jeden z těchto kandidátů udělal jakoby vlastenecké nebo patriotické, jak to tam nazval, gesto. Že by před tou první volbou, když by zjistil, že průzkumy nemá moc šanci, takže by jako řekl těm svým podporovatelům, ať volej toho druhého, že by se vzdal té kandidatury ještě před prvním kolem. Že to by podle něj bylo dobrý gesto. Tak to se mě protočil paniky, protože nevidím nikoho, kdo by tohle udělal. A rozhodně nechce, aby to dělal Fischer, a ten by to neudělal ani, protože ten je tak sebevědomý do té kandidatury, že tohle by prostě... A ani by ty podporovatelé to, to neposlechli. Zrovna Fischerovi fanoušci jsou vůči Drahošovi takový jako trošku vysazený. Že krade hlášky a barvičky a tak. Takže to byl Pithard. Kovyho si nechám nakonec, byl tam i Kovy. Ještě zmíním France, ten minulý kandidát, ten potetovaný. Tak ten tam zrozil nějakou úvahu, jaký by měl prezident, hlavně, že podpořil Zemana, že minule. Takže taky neví. Jo, a že má pocit, že už jakoby, že jsme nějak prospali celých 5 let, že už se to mělo řešit celých 5 let a co má být prezident, a že teď už jakoby těch informací je, že to je takový zvláštní, jako, ale že neví, ne? Koho bude volit. No a poslední byl Kovy, Karel Kovář se jmenuje, pokud jste to nevěděli. Proto ta přezdívka. A ten mě potěšil dost, no, on to tam přímo neřek. Ale, zase tam rozjel, to tam řekl strašně dobrou myšlenku, tyjo, ty ostatní to nezmínil, to je dobrá věc, že prostě těch debat, že už je jako až moc, trošku. A že najednou ty podporovatelé zjišťují, že ty jejich kandidáti občas vypustí něco, s čím oni jako úplně nesouhlasejí. A vlastně zjišťují, že ta jejich volba je takový nějaký kompromis. Jo. Něco jako lidi, kteří podporují adopci dětí homosexuálama, jako třeba já, tak to chci hodit tomu Fischerovi, který to odmítá, že jo. Ale mě to nevadí, tyhle kompromisy. Jo. To já to vidím ten větší obraz. Jo. A tohle ten prezident ani neřeší prostě, tu agendu, to řeší poslanci, že jo, a zákony. Takže to má jako velkou pravdu, že ty lidi pak zjišťují, že ten jejich kandidát není pan dokonalej, ale že má i svoje chybky, no. A zase, a tím naráží prostě na Fischera, to, co tím chci říct, pak totiž říká, že má hluboký respekt před osobama, který prostě dokážou se omluvit, přiznat chybu. No. A to udělal ten Fischer s těma homosexuálama, jako víš, jak se teda přiznal nedávno, že teda je gay. Tak prostě mě to úplně se spojuje, že on teda jakoby vidí toho Fischera. Ale neřekne to. Jo, a že teda, že respektuje ty lidi, co se dokážou omluvit, přiznat chybu, což ten Fischer tam udělal, i když ne každý tu omluvu jeho přijal, jako tak, jak by asi bylo přáno. A pak tam řekl, že ten jeho kandidát, který ho nejmenuje, takže právě s ním jakoby se rozchází názorově. Ale že právě se dívá na nějaký ten celkový obraz a jakože, jak to tam je? Charakter nějaký, jo, tak to nějak nepopisuje konkrétně. Ale že se s ním neslučuje v těch názorech, ale že prostě ten jeho charakter je takový, že prostě toho tam chce. Jo. Takže si myslím, že Kovy prostě bude volit Fischera, že? Tak by to mohl říct naplno, protože to bylo něco, jak teď Mádlo prostě řekl, že bude volit Fischera, tak kdyby Kovy to řekl, že on nechce být zase až takový influencer asi, no. Ale já nevím, ty mladí teď udělali tu kampaň, když to teda ještě freestyle nakonec, oni udělali takový teď to video, jakoby ať jdete volbám, zase k volbám a byl tam právě Kovy a ještě nějaký další lidi, který neznám, plus tam možná byl taky, ne, ten tam nebyl asi. Jo, a že ať jdou všichni volit a zase něco jak přemluv bábu tenkrát. Ale mě štve, nebo to je takový, já nevím, alibistický, jak všichni říkají, běžte volit, ale nikdo moc neřekne jako koho. Jo, mně se líbí ten americký styl, kde prostě všichni úplně hrdě se prostě vyvěsejí toho svého kandidáta, jako já mám platku Pavla Fischera, že? A říkám to furt. I jako youtuber, který by měli, nebo někdo, kdo se veřejně vyjadřuje, tak by měl být třeba zdrženlivější. Něco, jak se říká, že by novináři měli být zdrženlivější. A to třeba razí respekt, proto se nebál Tabery říct toho Drahoše, že jakoby by ta, že by ten, ty novináři mělo by jim být dovoleno ten politický názor projevit. Jo, že třeba ten ekonomist v Británii, který je hodně jako inspirací pro respekt, tak ty jednoznačně prostě vždycky řeknou, koho jakoby volit. Jo, že doporučují, tak jako objektivně to zhodnotí, takže objektivně teďka ta Berichte volit Drahoše,
tak to, tak by i další osobnosti by tohle měli říkat. A měl by jim být to být dovoleno. No ale ty mladí a ty youtubeři teda konkrétně se toho štítějí. Jo, i ten standard prostě furt polemizuje a neřekne to taky. Jo, že to řekne až potom. Srap. Ale ne, samozřejmě. Když to nechci říct, tak to neříkám. Já nevím, já... To je celá diskuze o platech a já nevím o čem, že se potom jako nechcem bavit. Tak ani o těch politických názorech nechcem zase nikoho naštvat. Jo, tak zvolme Drahoše, ten taky nikoho nechce naštvat. Tak jo. To by bylo všechno. Určitě doporučuji ten respekci počíst. Je tam reportáž pak z nějaký vesnice, kde všichni kromě jednoho člověka volej Zemana, ale on tam je asi 50 voličů, nebo tak. Tak to je takový usměvný, to jsem ani nečet vlastně, protože mě to nezajímá. Jsem to rozečet a zjistil jsem, jaký druh článku to je, taková jako reportáž jakoby, příjemná, tak jsem se na to vyprdl. A dál jsem to nedočet, tak nevím, co tam jsou další ty. O Iránu tam něco je, o Zakárii a tak, prostě kvalitka jako vždycky. No to je jedno, ale pokud respekt nečtete, tak vám stačilo tohle moje video, takže mi hoďte like, pokud se vám to líbilo. Napište mi váš názor na ty závěrečné kroky v kampani těch jednotlivých lidí, pokud vás něco zaujalo nebo něco si vnímáte. A možná ty osobnosti, jak se vyjadřují, nebo víte o jiných osobnostech, jejichž názor vás zaujal, tak mi to tam taky hoďte. A to by bylo všechno. Určitě k tomuhle videu a obecně, pokud jste tady poprvé a dokoukali jste to až sem, tak se podívejte na moje další videa podle seznamu videí a tak. Říkám to furt a překvapivě to i noví diváci jako nevědějí a pak jim to píšu v komentářích a oni jsou překvapení, že i ty moje starší videa jsou dobrý. Takže se mrkněte a pokud se vám to bude líbit, tak dejte odběr, pokud nemáte ještě. Můžete mě sledovat na Facebooku, na Instagramu. Na Facebooku docela píšu nějaký věci k tomu kanálu. Na Instagramu to jsou spíš taky osobnější věci, občas rodinka nějaká a prostě jako i můj Instagram, ale taky dobrý určitě. A tak, a sledujte mě dále. Takže se mějte a uvidíme se u dalšího videa. Čau.